Marceli, jsi jednou z postav v novém seriálu Banáni. Jaká vlastně je tvoje role? Takže já vás zdravím, já jsem MCG, teďka jsem i v kostýmu zrovna, mám tady i tetování a MCG je rapper mimochodem, takže jsem si i poprvé vyzkoušel ve studiu narepovat svůj vlastní song jako rapper a musím teda přiznat, že to jde mimo mě, protože jsem s tím byl úplně nespokojený, když jsem pak slyšel ten výsledek, ale kluci říkali, že je to super, takže mám radost a dnes teď se nacházíme v obchodě, kde kluci naleznou právě ty drogy a přijdou s tím za mnou a budou chtít poradit, kde co a jak to prodat a tak dále, takže pardon. Takže vlastně jsi zjistil, že rap vůbec není tak lehká disciplína, jak si všichni myslí, co? Vůbec, to je jako pozor, to není jenom omluvení do mikrofonu a říkám nějaký příběh. Já jsem se tam hodně sekl na to, na frázování třeba a bylo, no, náročný. Hele, já jak tak vidím, rapová a drogová tematika už ti zřejmě zůstane. No já doufám, že ne, teda tohleto je dobrá otázka. Vlastně nemám na nic co říct, ale já doufám, že to tak nebude a příští nabídky už taky brát nebudu. jako rapper, jo, ale jako drogový dealer už ne. Hele, a ono je to vlastně podle skutečné události. Zaznamenal jsi tu kauzu toho, když se našly drogy vlastně v supermarketu v Banánech? Tak to je pro mě novinka, to slyším teda poprvé a jsem v šoku. To jsem nevěděl vůbec, to mi o tom něco řeknete. No moc ne, tady tohle to vím a teďka vlastně nedávno se taky stalo nějak něco podobného, že taky našli někde v supermarketu strašné množství drog. Hele, jak by si se zachoval ty, kdybys prostě takhle tyho prohledával tam nějaký banány, něco nebo cokoliv v obchodě a najednou tam na tebe vykoukli balíky s kokainem? Jo, no, jako... Proběhla by koštovačka. No to asi určitě ne, jako za mě určitě ne, ale MCG určitě jo. A kdyby se to stalo jako v mém reálném životě, tak já nevím, no, tak asi bych to řekl nějakému vedoucímu, nebo já nevím, možná, no, nevím, těžký. Hele, a ty vůbec jako se neobjevíš vlastně v nějakém obchodě, nejseš součástí toho týmu, toho obchodu? Ne, bohužel ne. Já jsem, oni si mě zavolali právě na pomoc, aby zjistili, jak ty drogy prodat, hlavně komu je mají prodat a tak dále. Tak jsem takový poradce jejich. Hele, a co vlastně teďka? Je u tebe novýho po tom vítězství, po získání sošky, věřím, že už máš někde umístěnou pěkně na čestném místě. Co vlastně teďka u tebe novýho? Jaký byly oslavy? Bujarý, věřím. Tak oslavy proběhly opravdu ve velkým, jako, jak to říct, množství alkoholu. Ne, zůstal jsem na afterparty v Rudolfíně, potom jsme se teda odebrali do baru v Praze a byl tam i brácha, kamarádi samozřejmě a dostali jsme se domů druhý den v 11 odpoledne. Takže jsme to oslavili pořádně. A co se týče teď mojí práce po lvech, tak samozřejmě mě čekají různý schůzky a uvidíme. Těším se a doufám, že budu hrát. No a ještě tady mám jednu otázku, která jistě všechny tvé faninky i fanoušky zajímá. Jsi teďka single nebo máš nějaký vztah? Teď jsem single a nic nevyhledávám, ale jestli něco přijde, tak přijde, no.